Budova bývalého pivovaru Vedle budovy městské rychty stával déle než 650 let pivovar. Pasovský knížecí biskup Bernhard z Prambachu udělil městu Waldkirchen várečné právo, tedy právo vaření piva, již v roce 1300. Pivo vařili sami občané, obvykle jednou za týden. V roce 1817 prodalo 80 občanů, jež se na provozu pivovaru podíleli, pivovar Michalu Racesbergerovi v roce 1898 ho pak získal pan Rudolf, svobodný pán z Minstru, původem z Míchova, který byl lidově nazýván také jako baron. Provoz tohoto minsterského pivovaru byl ukončen v roce 1949.